Dabě, že už pytla? Jakoby nemám ani zbraň, šéfe. Takže asi na... Beru bednu. Zkusím nějak vybejt i ven. A možná jo. Máme sem většinu. Tak nezabil. Musíte vyhrát. Dát? Co mi spadlo, nice. Co to dělala? Počkej. O? To je další nice. Tým za nima. Je to úplně pitch, tady ty týmky. Jo, total. Dostává 50, ta opice. To je violet, myslím. Kamo, možná si musím se nepoje. To bude kapsovat. Oni jsou, úplně dobrý, oni jsou úplně dobrý, tady ty týmky. A ne, naklej, vole, já tady piče editu na něj. Já se healuju, jo? Chilluj. Sekunda. Du. Jdou do boxu, špisla. Já tě hledám, Kámo, ten typ může se uklidnit. Jo, jako už mě začíná srát, no. Kámo. Co jsi to? No, to tam, já mám jednu už. Aha. Ty máš zlatou? Jo. Posral, ne? To ten týpek. A to je ten špicel, ale. GG, no. Vyjel taká, co moc jim to nevyšlo. Dneska je s tím tady docela. Já jsem, to je to. A já mám, proč mám večer, vole. Protože já vždycky, že raz někým dodat, tak on nikde nic nepíše, protože víš, že to moc nešlo. Kamo, já mám jeden kill. Ty kamo, ok. Magic Minute, jsi profík v tom vydírání. Dobrý, no, týpek, co stojí na místě, doslova. Rekla jeho kámoš. Kamo, zkus mě dát hlavu, ty koko. Nalevo na close někde. No však jo, však za tím stromem. Ale úplně u nás tady, busta, za tímhle stromem. Jo. Ale tam, vole, je nahy. A malo vne špice. Ty pičo, no to ne, kamo, ten na close dostal za 40. 40 kreklej, kamo, znovu. Kamo, to je zajedio, to poslední. My se vedli, ne, už za mno. Kámo, skolik je tady, ok. Tak je to špiclu, vole. Tohle od sraček jak svině, jakože docela, ale... Ale pošlu ty zóny, já se nebá, nevím. 37 white, kámo. Já potřebuji refresh z něho. 30 white. Kámo, jdi do píči. A proč mě ten hrát? To je větší, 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 ding, 90. Kreklej. Kámo, pojď sem, žu. Taky kreklej tady ten na kloz po tebou. Kamo, jak máš ještě ší... Ne, on jede to k sobě. On má taku mini. Dobrý, jde. Ne, prosím, já měl tu infantrinu, kámo, já jsem nejvíc klipnul a pak jsem nemohl trefit tu infantrinu, pak teda na close. Ježiš, ty jsi noob. Kámo, zavři si tu tvoji držku, vole, špicle. Au. Pič je PS, ale někdy, kámo, tam, tady mimo. Mini, jestli toho chceš, jo, jsem nejlepší hráč. Mini, mini! Mini, prosím, pomoc! Prosím! Mini, prosím! Mini, nepaď ti tam nějakého kokota, prosím! Já chci to na zónu, jestli ho nezabiju. Kamo, 107, ten jo finishou, já nemám mat! Kamo, špice, co vymýšlíš? Kamo, je nahý, nebo, mini! Oh my god. To zabil. Kamo, co vymýšlíš, špice, já to nesijám, vole, do zóny, ne, já si nedělám piču. Já to nesijám ani za kokot!
Kámo, ten týpek je nejvíc dogshit. Máš white deal nebo ne? Máš white deal nebo ne? Nemám. Okay. Já mám 0 matra, zvedni mě. Teda zapal to, stoupni a zvedej. Správně mi, nejseš dobrý hráč. Kámo, já jsem měl být dead už třeba minutu dozadu. Kdybys viděl toho týpka, on je nejvíc dogshit. Já vůbec neumím tunelovat na těch bindech a i tak jsem mu prostě utekl, kámo. Já to nemůžu stoupnout, vole. Zabazo? Ty jsi ho zabil, ne? Nebo ne, nezabil. Dobrý, víču své bane. Jumpa. Jumpix. Spas tam, jo? 212 naj. Tady. Samozřejmě mi to víš, že? 85, teď už je to fakt 85. Jo, fakt? Podle mě ještě ne. No fakt. Kolik tam je lidí? 30. To jsem vzal, no prdá spas, nechce jsem tam vracet. Já potřebuji. To bylo tak 8 spasů, ty máš spas ještě? No já jsem ho ale 3x nechal, já jsem to nikde vzal. Já než tam dojdu, tak stejně mi než všechno zabijem, no. Ale já jsem low. Počkej. Tady ten dostal 100. Krekli, ten se k němu spadl. Nice. A ten druhý dostal 186. Ten druhý je přímo u mě, vole. Dostal 186 předtím. Dobrý, já jsem ve sračkách. Mě střílí ještě někdo jiný. Dostal. Skočil dozad, já nevím co se děje, já jsem dead, asi mi ne. No jo, jsem dead. To spadlo celý. Já žiju, jak jsem se zachytil. Aby mě krekli. Mám, jsem se zabral na to. Špicle. Bafám. To je pičo, ten kouč, vole. Tady ten. Ten pičo, to je ten kouč? Jo, pičec, no. Ne, no, jako fakt? Jo, je. No, taky. 35, 80, kapek jak snov, tak jak snov. Coach Pickaxe, no to je hard lucky. Ten už nezakončuje, vole. Nahaj se díky dí. Zdra, vrra. Jde si do nás jeden? Kam jak můžu mít jenom 4 killy miny? Ty legit vyžíráš úplně všechno. Prodaj píču. Ne. Kam no tak taky bych to... Okej, ček. Já nefekám. No zase, tak takhle bych to zase nedělal, vole, ale jako... Kámo, ten je za. No, vidíš, jak to. Já jsem měl nechat resnout, ne, já jsem měl nechat resnout ještě. Měl jsi nechat resnout, ty bys resnul mě a dali bys mi druhý kolo.